Akce Milostivé léto tento pátek skončila. Lidé měli možnost se zbavit aspoň některých svých dluhů. U těch takzvaných veřejnoprávních stačilo zaplatit jistinu, tedy původní dluh. Celé jeho příslušenství, tedy nejrůznější poplatky a penále, se škrtlo. Loni v září jsme natočili reportáž o samoživitelce z Teplic, která chtěla milostivého léta využít a začít znovu normální život. Na reportáž se tehdy ozval divák, který chtěl matce pomoci. A jak její příběh a mnoho dalších podobných v milostivém létu dopadly, pokračuje David Sebíň. Já vlastně žiju v dluzích celý život. Buď to byly moje dluhy nebo rodičů, ale vlastně už dětství jsem trávila v tom, že vlastně i rodiče byli zadlužení. 29-letá Kristýna Režná z Teplic žije sama s 6-letou dcerou. V polovině září vystoupila v naší reportáži o akci Milostivé léto s odpuštěním poplatků z exekucí u takzvaných veřejnoprávních dluhů. Kristýna tehdy dohledala dvě exekuce, u kterých by stačilo zaplatit jistiny za pár tisícovek a Milostivé léto by zbytek dluhu škrtlo. 1500 korun je dopravní podnik a 600 korun je ten ČES. A chtěli po mně dohromady 85 tisíc korun, což je obrovský rozdíl a pro mě velká úleva, protože těch 85 tisíc bych jen tak nezaplatila. Reportáž tehdy v televizi uviděl i Jan Staněk z Králova dvora a rozhodl se za matku její dvě jistiny zaplatit. Natočili jsme o tom druhou reportáž. Teď prostě to vyřeší situaci životní, bude bez exekuce a bude mít vyřešený problém. No. Pro nás je to opravdu neskutečná věc a já vám hrozně moc děkuju za tohle z toho, protože nám to změní kompletně celý život. A nejen jí. Rozhodnutí Jana Staňka motivovalo další. Nám po té reportáži začali psát všemi možnými kanály lidé, kteří chtějí taky takhle darovat. A u nás to pak vedlo k rozhodnutí nakonec, že vyhlásíme humanitární sbírku SOS Milostivé léto. A jaký je výsledek? Jen organizace Člověk v tísni mohla za dlužníky zaplatit v milostivém létu celkem 14 milionů korun na jistinách a ukončila tak 963 exekucí celkem za 103,5 milionu korun. Na poplacích a penále škrtla 89,5 milionu korun. Dluhů zbavila celkem 245 lidí nebo rodin. Teď konkrétně mám v hlavě jednu paní, která byla samoživitelka v době, a teď má děti pořád ještě v školu povinné. A v době, kdy vznikl dluh na nájmu, tak měla jednoleté a pětileté dítě. Je to před 15 lety. A ten celkový dluh na tom nájmu činí 215 tisíc korun, ale celkové ty exekuce jsou za více než 3 miliony korun. Kristýna Režná z naší reportáže na tom byla z dluhy výrazně líp. I když při kontrole centrální evidence Jan Staněk zjistil, že exekucí má samoživitelka bohužel víc, celkem ve výši 155 tisíc korun. A nakonec jsem zjistil, že nejsou dvě ani tři, ale devět, což Kristýna vlastně vůbec nevěděla. A protože ono to není dneska vůbec jednoduché to vůbec zjistit. Jsem určitě ráda, že mi s tím pan Staněk pomáhal, protože já teda upřímně nedokážu vyplnit ani složenku na poště. Jo, takže já dokumenty a tady tyhle věci vůbec neovládám, proto pro mě těch papírů a vyřizování a čekání a tak bylo opravdu hodně. Jan s Kristýnou začali obepisovat exekutory, zda pohledávky nespadají do milostivého léta. Následně jsem tedy připravil 9 dopisů, pro každého exekutora jeden, které jsem poslal Kristýně. I s opálkama dokonce. Jenom jsem to podepsala a následně na poště odeslala všem těm, kam to mělo jít. 22. prosince se potkali osobně. Ten člověk potřebuje pomoc i tak nějak jako okamžitě. Nějaký peníze třeba do ruky, prostě koupit, že má malou holčičku, koupit prostě, já nevím, bundu zimní nebo boty. Přijel i k nám na návštěvu se podívat na mě a na malou, přivezl malé brusle. Nikdy brusle neměla, takže to z toho hotová, hned chtěla jít brusli. Toho opravdového Ježíška ale Kristýna dostala od Jana tuto středu. Já vám volám, já pro vás mám dvě zprávy. Jaký? A obě jsou dobrý. Opravdu? No. No. A první je ta, že všechny ty dluhy, na co se vztahovalo milostivé léto, takže ty už jsou zaplacený za vás. Ježiš, to ne. Jako opravdu. Jo. To už teď můžeme potvrdit. To už je zaplacený. Já se omlouvám. A... Ježiš,
Ježišmarja. No, je to tak. Jan totiž u exekutorů zjistil, že hned 7 z 9 Kristýniných exekucí spadá do milostivého léta. 2 jistiny za necelých 5 000 zaplatil on, dalších 5 jistin celkem za 31 000 zaplatil Člověk v tísni ze své veřejné sbírky. Tato platba byla tou úplně poslední, kterou organizace tento týden v akci Milostivé léto provedla. Kristýně zbývaly už jen poslední 2 exekuce. Chcete slyšet ještě tu druhou zprávu? Ano. A tam se nestahovalo to Milostivé léto na 2 exekuce, ale to dělá nějakých plus minus 20 000. A to už je taky vyřešený, protože na ty dostanete půjčku, kterou budete moct splácet prostě jak dlouho budete chtít, v tak drobných prostě platbách byste to zvládla, úplně v klidu. A takže vlastně vám gratuluju, protože máte všechny dluhy zaplacený, to už je jasná věc. A můžete si otevřít účet, nikdo vám nebude strávat žádné peníze. A je to. Bože můj. Já vám strašně děkuju. No, moc rádo se stalo. A my jsme to strašně moc rádi udělali. Já se omlouvám. No, nemusíte nic říkat. Důležité je, že to je vyřešený a vy můžete začít nový život. Ježiš, to je bomba. Já budu mít normálně účet. Jako normální člověk nemusím všechno řešit do toho hosti, ty vado. Tak to je bomba. Já vám fakt moc děkuju, strašně moc. Od tohoto pátku nemá samoživitelka z Teplic žádné exekuce. Akce Milostivé léto a dárci pomohli dlužníkům, jako je ona, vrátit se do normálního života s čistým štítem. Bych chtěla moc poděkovat všem těmhle lidem, kteří vlastně se zapříčinili na tom projektu Milostivého léta, a nejenom konkrétně za sebe, ale i za všechny ostatní, protože nejde jenom o mě, ale i o spoustu jiných lidí, kterým to ulehčí život, pro který to bude úplně jiný život od teď. A za sebe můžu říct, že jsem neskutečně vděčná a opravdu nevím co říct.